nyní, pokud vás zajímá, kdo je opravdovým talentem města Žasléře, tak se stačí jenom dívat. Můžeš být starý, mladší, dokonce i dítě, anebo brrr, zvíře. A my jsme se rozhodli, že nebudeme pozadu. Kteří z nás a jak na to učit? Máme talent. No ne, víček a takovej malej. Máme být dobře. Kdybych tak viděl, kde jsem. Vidím strom a strom. A tady je pár strom. Když dokáže si být starý hrnajíc, tak jsem to já. Počkat, Marko, vidíš ty stopy? Ne. Tak vidíš, já taky ne. Něco mi říkali, jak jsme jít tudy. Ulice stromová. Co říkáte, pane Smíku, kudy mám jít? Tudy, sebo tudy, anebo tamhle tudy? Dobrý den, prosás, neviděli jste tady takového malého kluka, proč mi takový malý vyvělený kluk na hlavou? Přesně tak, do toho jsem jít. Barevné květy. Na jednom žlutém okvětým lístku
Toho nejkrásnějšího blatouchu ležela škodivá stříbrná kapka. Jistě tedy zbyla po včerejším dešti. Cítila, že se mění v cosi lehkého, průsvitného a letí vzhůru. Ocitla se v nadýchaném obláčku. Přelétla vlaštovky, které se vznášely k nebi. Jednoho krásného slunečného dne spatřila na nebi bílé mráčky, které slunce zbarvilo do stříbrna. Dlouho se na ně dívala. Ještě mají poprskvár, tak si chvilku hraje rád. Postaví se na zadní. Jenom dobře nespadni, jenom nespadni. Prosím vás, buďte tak dobří, dělejte to jako ty boží. Prosím vás, buďte tak dobří, dělejte to jako ty se červený.